Já jsem Míša a vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude Subway Surfers. A jdeme na to. No vidíte počet bráchy, takže jak vidíte, mám tady toto. Šíš. To je reklama. Nechci lanu, ale chci. Tady. Super lana. A jdem. No, ty partikly jsem tam nepřidal, já už byly, mimochodem. Že se nedivte, že má tak dobrý edit, ale nemám, bohužel. Nemám tak dobrý edit. No, bohužel. No. Bohužel. Tak, jedem. Tak. Jedem. Dvojte. Tadum. Tak. Brácho kamarád nevěděl, jak se dělá hoverboard. To se divím. Protože to ví každý, ne? No asi ne, no. Pum. A tady jenom co chci. Takže pum. To bylo hodně těsný, pam. Ale dal jsem se tady. Máme. Tady mám toto a toto. Tak. Pam. Zahrajeme si ještě fishing food. A to bude dobrý. Tak ještě vám dám tady nahoru kartu. Možná jste mít i na začátku. To jestli si chcete se na to podívat na moje nejnovější video, který má fakt hodně elenutí, tak můžete. Máte to v kartě na začátku videa, takže si to rozpadnete. Dáme play, takže se dostane toto video. 2000. Tak. Teď ujedem. Kamarádovi. Magnet potřebuju mega. Co zná teď? Třeba. Ne teď, ale vidíte, třeba tady. No, teď jsem ho potřeboval nejvíc. Teď jsem ho potřeboval nejvíc. Teď získám nejvíc coinů. Tak. Tady mám blesk, coiny. Natočím samozřejmě Minecraft, nebudete se bát. Ne. Metr. Tak. Dáme si hoverboard, pam. Skákající boty. To nevadí. A teď si dáme cat goes fishing, teda fishing food. Tak, tady máme fishing food. Tak, točím 4 minuty. Tady máte jeden kamarádi. Tak, další. Kolik ještě? More, dobře. Tak, nahodíme. A co pak tady máme? Chleba. Co dalšího? Tady si bread. A co to všechno? Bread. Tak. Co to? Poison fruit.
face, nevím, jak se to čte. Tak, pam. Teď si dám na formu. Já. Kde to mám? Jo. 1 miliarda. Chtěla strašně rychle. Tak, všudu. Tak. Zpátky a ryba tady. Tak. Možná si zahrneme get close fishing, ale to udělám až v příštím díle, nebo jestli to vůbec budu točit. Samozřejmě. Tak. Tak. Pam. Tak. Tap to fish. Tak. Samozřejmě já točím 2 videa dneska, nevím, jestli budou dneska, ale zkusím to vydat dneska. Teď kolik je hodin? 19 hodin, tak to možná dáme. Jsme teď přijeli z plavání. Ne, plavání jako kroužku, ale jsme plavali. Nebylo to bylo tady na pary v Modřicích. Nebudu vám ještě říkat, ale za 20 odběratelů vám řeknu, kde bydlím. No tak, abyste mě mohli někdy navštívit, jestli tam abyste náhodou mohli někde tušit. Já se podívám. Tady si dáme červený content. Jo, channel. Tak, máme 15 odběratelů pořád. To nevadí. No a další lopatka. Pam. Tak. Máme našli jsme další jídlo a to je, co to je? Co to je? Co to je? Lič? To nevím, co je. A tudik. Portál. 21. Tak. Na to. Takže, no thanks. Tak, To proklikám, nepotřebuji. Tak je merch. Nechci, skip. Tak. Děkuji. Ale to dosky. Tak už tu mám automerch. Ne. Skip. Tak. Musím víc vypadání. Tak. Nemám rádi. 422 nechci. Jinak určitě se koukněte na Roblox 14, protože tam je kolik? 222 views. Já nevím, co se s váma stalo. Jako mě až tak moc nezáleží na těch views. Ale dost mě to nezáleží. Protože mi se líbí, když mám hodně views. Prostě mi moc ani nezáleží na těch odběratelů. Ale já vám řeknu, kde bydlím.
za 20 odběratelů, takže určitě máte proč klikat. Už budeme mít 5. level. Máme 5. level. Ještě máme hot dog. Tak to už ne. Tak. Tak si chvilku počkáme. Jak se koukám, tak se mi ty náhodáky docela povedly. Já nemyslím si, že se mi už moc povedly. Tak. To portálu a to. Děkuji. Ještě toto. Tak a zahrajeme si možná spurfers+fishing, ale to z další video až. Tak děkuji. Kejky. Bych si rád dal kejky. Cake. Tak co můžeme dát? To by mohlo jít pro dnešní video. Protože už to máme jak toho 11 minut. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a zatím čau. Tak jak vidíte, a toto a čau. Čau.